se Petr Kratochvíl, web krato.cz, a vítám u tohoto videa všechny zájemce o sebevzdělávání. A toto video konkrétně bude o příkazech, které by se vám hodily v Linuxu, mohly hodit v Linuxu a možná je zatím neznáte. Takže na chvíli jsem si myslel, možná i vy, jestli to nebude o příkazech sudo su, rsync a tady těch, co nejspíš znáte. Ale já to chci právě udělat o těch, které možná neznáte. Já je taky dlouhou dobu neznal. Tak, první, co vám ukážu, a já vám rovnou ukážu to možná tak nějak obecně nejúžitečnější. Příkaz DU znáte, že jo? Pomlčka H jako human readable, aby to mohl číst člověk. Je to příkaz, který spočítá rekurzivně, necháme si třeba pro logy pod lomeno var, kolik zapírají místa, vypíše jenom pro adresáře. OK, nejsme root, tak nemůžeme do tohoto, ale v pohodě. Dá se vypsat jenom součet. V pohodě. A to, co nevím, jestli jste věděli, je, že existuje, možná ho bude potřeba doinstalovat, příkaz ncdu. A buď se mi musíte napsat nic, a to pak funguje, že to vezme adresář aktuální, v kterém jste. A aby to něco vypsalo, protože tento adresář je skoro prázdný, tak já to zase použiji na logy. Takže druhá možnost je, že sem napíšete název adresáře, enter. A teď by to chvilku počítalo, ale tady je těch souborů tolik, že to ani nepočítalo. A rovnou nám to takhle zobrazilo. No, nečekajte v textovém režimu graficky nějaký sloupečky. Ale jak tady vidíte ty křížky, tak jako nějaký pokus o nějakou vizualizaci tu je. A ano, hádáte správně, jsou tu jak adresáře, tak soubory a jsou seřazené od největších. Šipkou doleva nebo enterem na těch dvou, na té dvoutečce, podobně tady enterem, anebo šipkou doprava, takže můžete mít prsty jenom na šipkách. Můžete si takhle procházet, co zabírá. Samozřejmě asi budete od těch, co jsou nahoře. Pozor na to, co mačkáte, protože já jsem stisknul teď otazník a tady se dočtu, že třeba stiskem D smažu vybraný soubor nebo adresář. Dám Q pro zavření tohoto infa a bootlog D. Ano, nebojte se, je tu potvrzení, jestli opravdu chci smazat, takže tohle nebudu dávat radši a chci vždycky, aby se mi znovu zobrazilo. A teď to bylo, dejme tomu omylem, tak dám no. No a je to tu furt, nic se nestalo. Mimochodem, kdybych ten soubor smazal, tak by se to tady aktualizovalo hned. A podobně klávesa R provádí znovu sečtení a je to inteligentní, takže když jste tady a stisknete R, tak sčítá znovu pouze z tohoto adresáře a ty, co jsou pod ním. Takže nečekáte dlouho, pokud chcete přepočítat jenom konkrétní adresář. Tak. Takže to je NCDU, jak jsme si ukázali, D maže, takže rovnou můžete z toho promazávat, pokud jste se jisti. Kvečkem ukončím tady to a kvečkem, čekejte, aha, jasný, jasný, jasný. A kvečkem ukončím i ten NCDU. Tak.
Jako další bychom si mohli ukázat utilitu Screen, ale to opravdu krátce, protože jsem se jí věnoval v jiném videu, takže to si případně pusťte. Screen, já vám ukážu, jak já ho obvykle používám, čili spustím si, je proto, abyste si jakoby otevřeli více textových oken. Takže já si tady něco spustím, tady si, já nevím, vypíšu volná místa, super. Tady se zase někam přepnu, spustím si Midnight Commander, zase se přepnu. No a teď mezi těmi všemi okny, jo, já už ho mám vlastně spuštěný, takže mně se to dokonce vrátilo do už spuštěného screenu a spustilo mi to top v již běžícím screenu. A tady se můžu mezi těmi okny takhle přepínat, když tady probíhá třeba kopírování, tak já můžu zatím v jiném okně pracovat, můžu si dokonce dát takhle více oken nad sebe, anebo, což mi přijde praktičtější, tak takhle vedle sebe a zatímco se něco kopíruje, můžu to udělat takto. Zatímco se něco napravo kopíruje, tak já tady nalevo můžu pracovat. Reaguje to dobře na změnu velikosti textu, vůbec počtu sloupců a řádků. To reaguje v pohodě, přizpůsobuje se to a pak můžu zase se tam přepnout a to okno zavřít. Pokud vás to náhodou zaujalo, tak já se screenu, teď jsem se odpojil, ale ty procesy běží furt, takže mimochodem, když si vypíšu, tak ten komentář běží furt, což je funkce můžou běžet ty procesy i po tom, co se odpojíte přes SSH. A mimochodem, na iPhoneu jsem používal před pár lety nějaký SSH klient, který tiše využíval screen k tomu. Byl ještě v době, kdy v podstatě, když jsem vyskočil z nějaké aplikace, tak nemohla běžet na pozadí, takže v podstatě to spojení se hned ukončilo, jakmile jsem se přepnul z té aplikace SSH klienta. A ten právě fungoval tak, že po připojení na server napřed spustil screen a až pak v tom screenu jsem zadával příkazy, jak pracoval. A když se takhle odpojil, když jsem se přepnul do jiné aplikace, tak to nevadilo, protože když jsem se vrátil do toho SSH klientu, on se znovu připojil na ten server přes SSH, tak jenom zadal screen pomlčka X. A tím se vrátil zpátky do toho screenu a já jsem mohl pokračovat tam, kde jsem skončil. Takže užitečná věc, kromě toho se dají využívat, že služby na to, co má běžet trvalé na pozadí, čemuž jsem se také věnoval, věnuji v jiném videu. A nebo taky příkaz nohub se píše, který také nechá běžet proces i při odpojení. Ale pozor, nenechávejte běžet procesy, ať už ve screenu, nohubu nebo v něčem jiném. Pokud nejste administrátoři toho serveru, toho stroje, počítače, nebo to nemáte od toho administrátora povolené, protože je to i trochu neslušné zabírat ten výkon ostatním uživatelům, jako další, no víte co, těch typů, co by se dalo říct, je strašně moc. A já nevím, co říct dřív. Možná napište do komentářů, co vy používáte nejčastěji za příkazy, které si možná teď uvědomíte, že nejsou až zas tak úplně mezi všemi známé a přesto jsou strašně užitečné, jako mně přijde ten NCDU, jak prostě počítá velikosti rekurzivně, tak jako užitečný. Mimochodem, má i nějaký parametr pomlčka X, aby nenavštěvoval ostatní souborový systémy, aby zůstal na tom jednom souborovém systému. Je to tak? Jo, je to tak. Do not cross file system boundaries.
Tak, no, další užitečný příkaz. Já už jsem to v jednom videu trošičku nakous, ale může se vám hodit textový webový prohlížeč Links normálně, a nemusíte ani takhle, pardon, nemusíte ani takhle složitě, prostě mělo by stačit takhle. No a máme tu Google, nádhera, že jo? Tady to je místo obrázku samozřejmě, proto se vyplňují ty alt texty. No a tady si můžu něco zaguklit, jako třeba můj oblíbený Linux, mohl bych si ho i stáhnout, takže hledat Googlem. A OK, fajn, super. Patricia, jo, tady to jsou asi články. No a tady už bych se mohl doklikat třeba tady na ten download. A tady bych si page down, tady bych si vybral, že chci tuto verzi, tady bych si vybral, odkud chci stáhnout. A ovládání. G. A můžu teď napsat nějakou adresu. Šipka doleva, návrat, šipka doprava, jo, je pozor, ne vpřed, ale otevření, jako kdybyste stiskli Enter. A zrovna toto už je odkaz na stažení toho Linuxu Mint, takže já když dám uložit, zobrazit asi tady ne, jo. Jasný, tak dáme uložit, tady můžete zadat název souboru, a nebo je adresář, enter, no a on to takhle stahuje, můžeme na pozadí nechat stahovat. A já už ho mám, tak já dám rychle ukončit a smazat soubor, ale je to, jak vidíte, kompletní webový prohlížeč, včetně stahování, akorát to CSS mu asi moc nedává. Možná vylepšený, já ho teda používám, je Elinks, jo, takhle vypadá, můžeme si ho vyzkoušet. OK. Dáme vyhledat zase třeba, jo, takhle ne, jo, jasný. Musíme stisknout Enter na tom poli, abychom tam mohli zadat Linux Mint. Chceš odeslat? Ano, chci odeslat. Linux Mint, tak je trošičku barevnější a zase bychom tady dali download. Tady bychom dali XFCE, prostě trošičku respektuje CSS-ko, barvu pozadí, tady ty věci, trošku to respektuje víc než ten links, enter. A wow, zase tady, i tady máme více možností, takže my bychom dali normálně save, ano. No a tady je background with notify, že nám dá vědět, jakmile to dotáhne, takže pokud máte Elinks a nevadí vám takhle barva pozadí, já to teda zruším a smažu, tak můžete rovnou použít Elinks. Jinak v těchto prohlížečích je nabídka horní, escapem, klávesa escape je takhle zobrazí a zavzpomínáte si možná, pokud jste takový pamětníci na starý dobrý časy MS-DOSu, já jsem si zavzpomínal, no, tak já dám asi už šmitec. A můžete jednak se tady naučit historie, antihistorie. Co pod tím je, pro boha? Žádná historie, jasný. Jasný, asi už je jasný, co je antihistorie. Znovu se tam vrátím. Ano, historie, no, jasný. A můžete se tady naučit. O, taby. Můžete se tady naučit s tím pracovat mnohem, mnohem víc, než jsem vám teď ukázal. Já to teda ošmicuju a stejně taky v tom Linksu, jak jsme si teď ukázali, tak Escape, jo, Escape zobrazí takhle horní nabídku. Takže i Links reaguje na Escape, kde jsou různá tady ty věci. No, takže pak ještě do třetice funguje stařičký Links. Mám, to jsou věci, který ale OK. Který ale
No. Který je teda taky zajímavý. Ale přijmout chybnou cookie cestu, tak ne, ne. Takže ten je taky, ale popravdě řečeno, já jsem si nejvíc oblíbil Links a to možná kvůli tomu, že mi tady, no, a to možná kvůli tomu, že jsem ještě nepoužíval aspoň 15 minut Links. V součtu 15 minut. Já myslím, že kdybych takhle pár minut používal Elinks, tak že bych se na něj zvykl a preferoval bych Elinks. Tak, to už teda zapředávám do zbytečných detailů možná. Takže to je všechno, co se týče Linksu. To, co notoricky znáte, je určitě Midnight Commander. Nebojte se, nebudu tady popisovat, tak vlevo jsou adresáře, jsou vpravo taky a tabulátorem se přepínáte. No, už to dělám. A dole můžete psát něco, ale naučím vás něco užitečného. Mimochodem, tam jsem se dostal buď F9 do toho horního menu, a nebo Escape 9, protože F-kových kláves funguje i escape číslo. Může se vám to hodit, když máte nějak špatně nastavený terminál a on nepřenáší ty F klávesy, takže místo F10, tady je to konec, je escape 0. Takže byste to ani nemohli ukončit žádným způsobem ten Midnight Commander, když by vám F10 nefungovalo a neznali jste escape 0. Co bych vám tady ukázal? V nastavení já si tady občas nastavuji, nikdy jo, nikdy ne. Jo, tady je spousta různých nastavení, tohle jsem asi zrovna nechtěl teda. Ale rád si vypínám tady tu spodní příkazovou řádku. Jo, to by mělo být, ne, to není ten vzhled. Wow. Rozložení, jo, to je ono. Takhle v rozložení, nastavení rozložení příkazová řádka teď zmizela. A k čemu to je, ten řádek navíc? Ne, dělám to kvůli něčemu jinému, kontextovému vyhledávání, protože doteď, když jsem psal, tak to psal příkaz, ale teď, když píši, tak to takhle vyhledává podle toho, co sem napíše dolů. Tak. To jsem nechtěl spustit, ale to nevadí. A jak zadat příkaz? Ctrl-O, zmizne ta okna a já tady můžu zadávat nějaký příkazy, jaký chci. A pokud nezapomenu, že mi furt běží Midnight Commander, tak stisknu potom znovu Ctrl-O a zase se vrátím. Takže stejně jako kdysi dávno, když jsme byli mladí, tak v to Norton Commandru Ctrl-O zmizlo a zobrazilo takhle ta okna, tak tady to také funguje. Tak, co by se vám mohlo hodit? Jednak samozřejmě pro přenos souboru mezi jiným Linuxovým serverem SFTP-Link nebo shellové spojení. SFTP je protokolem SFTP, je to lepší, bych řekl, shellové spojení. Pokud SFTP nějak zlobí, nefunguje, tak použijte, fallbackněte na shellové spojení. Normálně se to vždycky takhle zeptá, můžete sem napsat login a i takhle port, enter a připojíte se. Já to dávat nebudu, protože teď mám tenhle server, myslím, mimo provoz. Tak. Co, jo, docela věc, která se vám určitě bude někdy hodit. Escape, otazník. Ne, teď jsem zmačkl, čert ví co. Escape, otazník. Jo, teď je to dobře. Klasický Alt F7 z Windows, potom Total Commandru. Tady to nemusíte vyplňovat, tohle taky ne, ale můžeme hledat podle obsahu, čili tyjo, co je tam za obsah. Podíváme se, ať víme s jistotou.
Třeba date si můžeme vyhledat. Obsah date, enter. A najde to něco? Mimochodem tady doporučuji si všimnout, případně odškrtnout, aby to hledalo nezávisle na velikost písmen. A zajímavý je všechny znakové sady, tak to zaškrtnu. A umí to i regulární výrazy. OK. To si nevšímejte. OK. Vypadá to, že mi asi nějak zlobí ovladač grafické karty. To si nevšímejte. Tak znova, date. Zajímavý. Dobrý, ale vidíme tady v okně, které se zobrazilo divně, ale je tu. Dva výskyty, čtvrtý řádek v tomto souboru a pátý řádek v tomto souboru. Tady je jeden výskyt a tady je ten druhý výskyt. Tam je na tom řádku ještě jednou, tak to nám z nějakého důvodu už tady nevypsalo. Takhle duplicity na řádku, ale takhle nám to myslím docela stačí. Tady taky je date ještě jednou. Takže takhle můžeme krásně hledat. Kdyby vám to nenašlo, tak je to možná kvůli tomu, že možná je potřeba napsat sem hvězdičku. Jako hledej ve všech souborech a rekurzivně on hledá, když je to zaškrtlé, když to neodškrtnete i v podadresářích a souborech, co jsou pod tím pádem. No a tady, když nenapíšete žádný obsah, tak to najde všechny soubory. Takže pokud nechcete hledat podle obsahu, ale jenom podle třeba názvu, protože to hledá soubor s názvem log, ale hvězdička, log, hvězdička, enter. Už nám najde všechny soubory, kterým najde v názvu log, ať už přetečkou, nebo jako příponu. Takže já kdybych to nechtěl jako, nebo já to chci, dejme tomu všechny hvězdička.log, tak to najde tady ten. A kdybych naopak chtěl, a kde to není jako přípona, tak napíšu něco takového a mělo by to fungovat. Ještě jednou napsal jsem něco jako log hvězdička, takhle. Takže najdi cokoliv, kde je log před tou tečkou a taky to funguje, když častěji člověk vyhledává podle nějaké přípony, že jo. A možnosti je tu teda víc, kdyby vám to nějak nefungovalo, tak si ještě případně zkontrolujte, jestli tady máte tečku, což znamená aktuální adresář. Můžete to změnit třeba na nějaký jiný adresář, co chcete, ale spíš to dělám tak, že si ho tady najdu a pak v něm vyhledávám. A jak vyhledávám? Znovu pro připomenutí, to je otázka, takže otazník a předtím ještě escape, takže escape, otazník. A, escape, otazník. Tak. Tak, to jsou triky v Midnight Commandru. Jinak své VPSky mám u hostingu a webhostingu VDOS. Pokud byste také chtěli VPSku, můžete mít výraznou slevu, dám do popisku videa kupon, který vám to umožní, takže se podívejte do popisku. Je časově omezený, ale pokud ten čas vypršel, tak mi zkuste napsat do komentářů nebo na můj mail a určitě s tím něco uděláme. No a to je pro toto video všechno, drazí nadšenci, takže děkuji vám, Linuxoví nadšenci, samozřejmě. Děkuji vám velice za pozornost, doufám, že toto kratší video vám bylo přínosné. Určitě jsem vynechal spoustu zajímavých triků, typu... určitě jo. Všechno napíšu do popisu videa, nebo to můžete psát klidně vaše typy triky do komentářů pro mě a ostatní. Takže pokud něco taky používáte, co by se mohlo hodit ostatním a nemusí to znát, tak to napište dolů do komentářů pod videem.
Případně můžete i dotazy nebo názor na toto video, ale pokud se vám jenom líbilo, tak pro mě bude dostatečnou a dobrou zpětnou vazbou, když mi dáte palec nahoru pod videem, ať vím, že se vám to video líbilo. Jestli se nelíbilo a dokoukali jste přesto, až jsem, tak vám za prvé děkuji a za druhé mi napište, co se vám na tom nelíbilo. A bohužel teda, že je trochu delší, prostě nepodařilo se mi to kratší natočit. Snad to zase tak vám, snad mi to prominete, no. A taky mi dejte najevo, že se vám líbí moje videa tím, že se přihlásíte k odběru a díky tomu nepropásnete, až vyjdou další videa. No, někdy. No a to je asi tak všechno, takže já vám velice děkuji za pozornost a těším se třeba někdy při nějakém dalším videu. Toť ode mě od Petra Kratochvíla. Děkuji.